Ahoj, i na příští týden jsem připravený. Prošel jsem program více než 80 hudebních klubů, hospod, divadílek, kavárniček a dalších míst, kde se hraje živá hudba v Praze a v nejbližším okolí. A vybral jsem pro sebe i pro vás to nejzajímavější, na co se můžete jít podívat a co si můžete jít poslechnout. Já jsem Aleš a tohle je Pankulturní přehled. Nevím, jak to dělají v černošickém klubu Kino. Ale letos je to už asi po páté nebo po šesté, co si pozvali špičkovýho zahraničního muzikanta, neřkuli hvězdu. V pondělí 25. března tam vystoupí fenomenální britská zpěvačka a bluesová kytaristka Bex Marshall. Bex Marshall je nositelkou ocenění British Blues Awards, skvěle ovládá bluesovou kytaru, hraje různýma technikama, včetně slajdů. A k tomu navíc bezvadně zpívá. Můžete se o ní dočíst, že na koncertech je doslova hudebním tornádem. A i když jsme my Češi na koncertech většinou hrozně stydliví a zdrženliví, myslím si, že Bex by se mohlo podařit vás zvednout ze židle, abyste si pěkně u toho blueska zatancovali. Já teda netančím, ale budu sedět, poslouchat a zírat. Královna britského blues 25. března v černošickém klubu Kino. V jazzdoku vystoupí Dan Barta a Robert Balcar Trio, takže pokud jste smutní, že jste v neděli nestihli, v pondělí máte druhou šanci. A do modrý opice dopadne irská thrash metalová bomba Gamma Bomb a předskočí němečtí thrashový Reset. V úterý 26. března ještě u nářezu zůstanem, ale posuneme se do holešovického klubu Cross, kde proběhne večer ve znamení Crust Hardcore Punk Overkill a vystoupí pět kapel. Rakouští Verat, Krast, z Barcelony přijede kapela Acid Snot, Hardcore Punk, Risposta, Raw Krust Punk, Merno, Krust, Dark Hardcore a Voldemort Matuška, Krust Punk. Kdo raději holduje thrash metalu, tak doporučuju v úterý hospodu Broke, kde zahrajou dvě španělský metalový party. Exesas, thrash metal, a White Demon, Alternative Metal. Alternative večer bude i v Davidské klubovně, kde zahraje kapela Furt rovně. A večer doplní svým vtipným intelektem i Anatol Svahilec. No a v kavárně Potrvá vystoupí kapela Přetlak věku. Bicí, basa, příčka, ságo, dobrý texty a milý vokály. Přetlak věku, moc zajímavá parta, doporučuju. Najděte si něco, poslechněte, zajděte. Ve středu 27. března můžete například do klubu Kamína Bout, na Vaška Koupka s kapelou, anebo do jazz klubu U staré paní, kde zahraje solo piano skvělej varhaník a klávesák Jakub Zomer. Čtvrtek 28. března a třetí pražská noc kryptospitu. V klubu Kaštán vystoupí správně ujetý a pěkně ponuře laděný party Budeč, Kant Family, Hrozidlo a Karel Brown and the Black Magic. Cvičně si můžete na Soundcloudu pustit třeba právě Kant Family a jejich Blasting People in the Second Verse. Jestli máte raději elektrické kytary, zajděte do Davidské klubovny, kde zahrajou tři hrozně zajímavé party. LB, post-rock psychedelic, New Might, post-rock metal a pro mě asi nejzajímavější Tengry, post-rock metal. Tengry už jsem docela naposlouchal, ale naživo jsem je ještě neviděl, tak snad to brzy napravím. V jazz klubu U staré paní bude čtvrteční večer patřit dívčímu vokálnímu uskupení Quartetones. Už o mě víte, že více hlasy můžu, ať už samotný, takzvaně a cappella, nebo i s doprovodnými nástroji. A pokud vás to taky zajímá, tak si najděte na YouTube klip, který Quartetones natočili společně s brněnskou špičkovou a kapelou Šotci. A v klubu Vagon na Národní třídě ve čtvrtek zahrají Znouzecnost a V rámci možností. V pátek 29. března v kafe Na půl cesty v parku na Pankráci vystoupí italská kapela The Bank Robber. Taková nová vlna post-punk. Hrajou asi 15 let a za tu dobu stihli pozbírat několik docela dost zajímavých hudebních ocenění. Najděte, poslechněte a pokud vás to baví, přijďte na půl cesty a nezapomeňte jim hodit něco do klobouku, protože jet autem po Evropě s cajkama a hrát koncerty v malých klubech
něco stojí. Z ještě větší dálky přijede do strahovského klubu 007 zahrát americká hardcore punková kapela Svet. A v modré opici kladivo na spasitele a pět kapel. Námel, Dead Doom Metal, Sekeromlat, Black Metal, Shughu, Black Metal, Naurakar, Black Metal a Dymna Lotva, polský Doom Metal. A u Metloše zůstaneme i v sobotu 30. března. Kasárna Karlín a dvě zahraniční a moc zajímavé kapely. Die Katafalk, maďarský avantgardní metal, black metal, a doprovodí je holandsko-maďarský avantgardní doom The Answer Lies in the Black Void. A na pořádný grind musíte do modrý opice. Vystoupí šest kapel. Capsaicin Stitch Raptor, Chili Blast Gore, Amoklen, Grind, Belly Error, Death Grind, Choked by Own Vomits, Grind, Funus, Death Metal a Podhead, Grind Rap píšou. Můj tajný odborný poradce říká, že je to sláč. Já vám sám nevím, asi budu muset natočit nějaký speciál o všech těch subžánrech, abychom se v tom společně nějak zorientovali. Chcete? Napište mi. Neděle 31. března a mně se už po druhé letos stalo, že jsem si v neděli vůbec nic nevybral. Minule jsem teda úplně přehlídl tu Lucernu a oslavu Michala Ambrože. Jsem moc zvědavej, co jsem přehlíd tenhle týden, kdo mi to první ohlásí a kam budu muset zajít. No a jestli ne, tak si hold odpočnem a naberem sílu na ten další týden. Věřím, že jste si z mé dnešní nabídky na tento týden něco vybrali, že někam zajdete a budu rád, když mi o tom potom napíšete, kde jste byli, jak se vám to líbilo. A nikdy nevíte, třeba se tam potkáme. Přeju vám hezký hudební týden. Pojďte s námi na muziky, užijem si každý den do klubu či do putiky s pankulturním přehledem. Pojďte s námi na muziku, užijem si každý den do na muziky.